já jsem Dana a v dnešním krátkém videu si ukážeme, jak si jednoduše ušít perfektní spodničku. Protože se blíží teplá sezóna a spoustu sukínek máme průsvitných a tak se nám spodnička určitě hodí. Já jsem se rozhodla ušít si ji podle základního střihu na rovnou sukni. Myslím si, že takový střih každá máme. A já si použiju satén. Já mám ráda, když to je heboučké a hladké. Samozřejmě můžete použít i běžnou počívkovinu nebo naopak třeba hedvábí. Budeme dál potřebovat gumičku. Já nemám ráda úzkou, takže jsem si vzala 2 cm a připravila jsem si kousek kraječky, že si tu spodničku ozdobím, alespoň v délce. Já mám ráda takové ty hezké ženské detaily a spodnička je přece jenom součást dámského prádla a měla by být krásná. Takže já jsem si to připravila tak, že si udělám spodničku i se záševky. A to proto, že potřebuji mít všechny sukně nahoře hladké, aby mi nepřidávaly zbytečný objem. Pokud vám nevadí spodnička nařasená, tak se záševky netrapte a nechte si ji prostě jenom rovnou bez vybrání. My místo zipu tam uděláme rozpadek a případně pokud se budeme bát, že by se nám špatně chodilo v širších sukních, necháme si rozpadek i v délce. Uvidíte, není to vůbec nic složitého. Jen si v prvním kroku sami podle svého střihu nastřihněte základní sukinku, trošku kratší, než to děláte, aby neměla šev na předku ani na zadku, prostě jenom se 2 švy po bocích a dáme se do toho. Pokud jste se stejně jako já rozhodli udělat si na spodničce záševky, abyste ji měli hezky hladkou a aby pěkně ležela, tak si jako první odšijeme ty záševky. Záševek vždycky šijeme od té široké části do vytracena. Můžete si ho špendlit i stahovat. Já ho budu jen špendlit. Přeložím si ho na půlku, abych věděla, že jsem na polovině. Našpendlím. Tady si to přidržím a hezky to napnu, abych měla ten záševek jako po níti vyrovnaný. Já si do konce záševku dávám příčný špendlíček a pak si dám ještě jeden na střed. Špendlíky je třeba dávat tak, aby se vám vytahovaly hlavičkou ke špičce záševku k tomu konci. Vidíte? Dáme to pod hlavu stroje a jdem na to. Na začátku v tom rozšířeném místě zapošijeme. Tak. Vydáme si první špendlík. Držte si to hezky rovné. U těch klouzavých materiálů je to třeba. A budeme myslet na to, že je třeba se jako postupně přiklánět k téhle hraně. Nechceme to ušít hlavně vyboulené na tuto stranu, chceme to spíš jako přitočit sem. Takže velmi jemně budeme přiklánět k té straně a u špičky nebudeme zapošívat. Jemně, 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 až si jedeme z látky. Tak. Neodstřihujeme. Vytáhneme si volně konce. A vidíte, že je třeba, aby ten záševek opravdu velmi jemně naléhal. U záševku na konci nikdy nezapošíváme, svážeme si nitky uzlíčkem. Je to proto, aby byl perfektně dostracena. Vidíte? Aby nám tam nedělal žádnou takovou tu mističku nebo lžičku nebo hrbolek, nebo občas děvčaty říkáme, aby nedělal Madonu, takovou tu ošklivou špičatou věc. Takže stejným způsobem si nejprve odšijeme všechny záševky. Já mám všechny záševky ušité, vidíte? A teď teda sešijeme pravý šev. To znamená, pravý boční šev bude úplně v celku. Takže si to dobře rozmyslete, co je pravá strana. Sešpendlete si pravý šev. Já se tam takhle zkusím vejít do záběru. Tak. Dáme si kraj na kraj podle zvolené šířky, jak jste si stříhali. Pokud centiák, já stříhám 1,5 cm, takže já si to sešiju za 1,5 cm. Našpendlím si to a tuhle tu stranu normálně sešijeme celou. Tak. Na té není nic složitýho. Rozparek se většinou nechává nalevo, stejně tak jako ten otvor na místo zipu. Na spodničku nikdy zip nedáváme, protože kdybychom přes ní oblékli sukni se zipem, tak budeme mít 2 zipy nad sebou a tudíž na boku nepěknou bouli. A to by nám příliš nelichotilo, takže se to nedělá. Spodnička musí být ušitá čistá, hladká a velmi jednoduchá.
Je to takový doplňkový kousek, takže nemá smysl na něm zbytečně vymýšlet nějaké novoty. Tak, já to mám sešpendlené a jdeme to sešít. Hezky, za kolik jste si střihli, za tolik šijete. Zapošijeme na začátku i na konci. A sešijeme to nejprve rovnostehem, protože spodničku děláme z tkaniny a ta se nemůže šít jen overlockem. To by nám to dlouho nevydrželo. Vidíte, že to bude rychlovka. Tak. Máme pravý boční šev a budeme skládat šev levý. Nejprve si ho sešpendlíme jako ten pravej. Uděláme to úplně stejně. Srovnáme si krajíčky, našpendlíme za stejnou záložku. Ale to bude jenom první fáze. Nebudeme ho šít celý, vynecháme si tam ty dva rozparky. Podle toho, jak máte veliký rozdíl mezi obvodem boku a pasem, tak podle toho si musíte nechat hluboký ten rozparek v pase. Ten, který nám umožní pohodlné oblékání. To znamená, že když mám rozparek, teď jsem se krásně přeřekla, když mám rozdíl mezi pasem a boky okolo 30 cm, tak si musím ten rozparek nechat úplně nejméně 15, ale raději 20 cm, aby se to pohodlně otevřelo a hezky jsme se oblékli snadno. Aby prostě jsme se nemuseli soukat do té spodničky. Tak. Takže já mám teďka nejprve sešpendlenou. Odměřím si od pasu 20 cm. Já to udělám takhle na stroji. Tím pomocným měřítkem. A dám si příčný špendlík. Tady budu začínat šít. A pak si od spodku nechám tak 15 cm vysoký rozparek, aby se mi hezky chodilo. Pokud máte tu spodničku rozšířenou třeba trošku do Ačka, tak tam ten rozparek dělat nemusíte. Dělává se proto, abychom mohli pohodlně jít a vystačili jsme si i jako při rychlé chůzi, aby nás to nebrzdilo. Takže tentokrát začneme šít od toho naznačení rozparku. Zapíchneme si jehlu, vyndáme si špendlík a jedeme. A dojedeme zase až k té druhé značce. Zapošijeme. Hotovo. A můžeme všechny zbývající špendličky vyndat. A pokud máte overlock, tak teď je čas na přesedlání na overlock. Pokud nemáte, budete entlovat, ale postupovat budete stejně. Teď jsme připraveni začišťovat. Pokud budete entlovat, entlujete stejným způsobem a my pojedeme na overlocku. Nejprve začistím ten pravý šev. Pojedu jakože po předním díle, abych měla hezky směr těch nítek. Teď jsem to ale obrátila, že jo? Já se vždycky potom úplně zmatu, ne, dobře to mám. A seřízneme si ten šev trošku a hezky ho začistíme. Tenhle ten pravý, který je celý ušitý, můžeme udělat dohromady. To znamená, že ho budeme sežehlovat. Tak, máme tuhle stranu. Tu stranu, kde máme rozparky, budeme začišťovat každou zvlášť, aby se nám ty rozparky snadno tvořily. Takže sjedeme každou stranu zvlášť. Pozor, ať se nám tam nechytí ta spodní vrstva, jak je to tenké. Jedna strana, točíme to, sjedeme druhou. Vždycky se snažíme overlockovat tak,
aby nám patka jela po lícu té látky a měli jsme tedy na lícu materiálu lícovou stranu overlockového stehu. A je to. Takže teď máme tu druhou stranu, ten druhý boční šev. A rovnou můžeme zaoverlockovat délku. U spodniček se zpravidla nedělá dvojitá záložka, protože by to bylo silné a mohlo by se nám to pod tenkou sukní značit. Ještě kousíček. Tak, a poslední nezačištěný nám zbývá ten pasový okraj. My ho teď začistíme a budeme mít připravený i okraj tunýlku. Jen si dejte pozor, abyste záševky sklopili vždycky směrem ke středu. To znamená k sobě, ano, vždycky ke středu. Tak jedeme pas. A budeme mít skoro nejvíc té práce hotovo. Vidíte, že to je opravdu jednoduchý a rychlý projekt. Boční šev, ten pravý, který máme ušitý celý, si nezapomeňte sklopit směrem do zadního dílu, ať to máme hezké a krejčovsky čisté. I záševky na předku svou sklopené k sobě. Tak. Dojedeme na konec. A máme úplně celou spodničku začištěnou kolem dokola. Takže můžeme dát na stranu overlock a vrátíme se na původní stroj. Jako první nás čeká dotvoření toho rozparku pod pasem. Takže začneme od pasu a normálně si nahladko založíte ty švové záložky, jako by to tam bylo, jako by jsme dotvořili ten šev. Můžete si pomoct žehličkou, pro mě je to tady trošičku komplikace, takže já to rovnou našpendlím, ale pomůže vám, když si to předžehlíte. Stejně tak si můžete rovnou i zažehlit ty záševky, hezky si tomu dát práci, aby to bylo pěkné a čisté. Já si tady dneska takhle trochu pomohu. Nebojte se odstřihávat si ty konečky těch overlocků, protože to tam znovu zapracujeme, takže nám nevadí, když je střihneme. Rovnou udělám i druhou stranu, tady taky ufikneme overlock. Založíme tak, jako jsme měli počítáno pro šev. Uvidíte, jak je to jednoduchý trik a kolik to nadělá parády. Já jsem obecně přesvědčená, že když je sukně moc průhledná, tak už není hezká. A že spodničkou se to hodně zachrání. Protože nevždycky se nám chce každou sukni počívkovat. A některé materiály jsou třeba příliš lehké, nebo tak. A nebo se prostě stane, že si sukni koupíte a pak zjistíte, že je průhledná. Takže to máme takhle našpendlené, jako kdyby tam ten rozparek opravdu byl udělaný. Jako kdybych tam třeba chtěla vsadit zip. A teď to odšiju, podobně jako bych přišívala zip. Dolů, na druhou stranu a druhý bok. Jenom to chce tadyhle opatrně, vidíte, co to dělá? Když se vám začne takhle zlobit jako mě,
tak to přepíchněte, ať to dá trošku pokoj. On jak je tam malinko oblouček, protože tam je bok, tak to vždycky trošku vymýšlí, ale nesmí nás to úplně převálcovat. Šít budeme na šířku patky, takže zapošijeme a jedeme dolů. Pokud jste si to rozžehlili dopředu, tak to máte tady už hezky upravené, rozžehlené. Já si to urovnám na stroji a trochu si to rozříhnu nechtem. Ono to tu chviličku vydrží, ale potřebuju tady mít záložky pod tím pěkně rozložené do stran. Sjedu si lehínce tak 2 stehy pod konec toho rozparku, otočím se na jehle, urovnám si švové záložky, ať se mi tam nic nepřeloží. Tahle opatrnost se mi obvykle vyplatí. Přejedu si na druhou stranu švu. Zase se otočím na jehle a pokračuji v šití zapadku. Urovnáme si to, pokud se to zlobí, tak si přepíchneme. Prostě tomu domluvte, ať to máte pěkné. Tak. Oni tyhle klouzavé materiály na nás občas zkoušejí kdejaké brikule, ale nesmíme se nechat. Zase úplně hladká spodnička je skvělá, protože prostě neleze po silonkách a i po ní sukně hezky klouže, takže se to nezachytává a nekazí to dojem. Takže v tuhle chvilku my máme takhle ušitý ten horní rozparek. Vidíte to? Až to vyžehlím, tak to bude úplně v pořádku. Já si teď cukínku protočím celou do lícu. A rovnou si dokončíme ten horní okraj. Já jsem počítala s gumou 2 cm, takže budu zakládat tak 2,5 až 3 cm, abych měla pohodlný víc než 2 cm tunýlek, aby v něm ta guma trošku klouzala. Takže si to ověřím na stroji, že zakládám dost, mám tam ty měřítka. A zašpendlím si pasový okraj. Já jsem si při střihání na ten tunýlek přinechala, takže to snadno takhle založím. Vidíte? Takhle to založím a prošiju. A tady mi vznikne otvor, kterým já natáhnu gumu. A na druhé straně rozparku tou gumou zase vyjdu ven. Takže budeme hezky špendlit a pak to prošijeme. Já vám pro jistotu ještě jednou ukážu tu šířku toho tunýlku. Vidíte to, že si mám 2 cm gumu a špendlím si s takovouhle vůlí, aby mi ta guma v tom opravdu mohla klouzat. Na co je třeba si ještě dát pozor, aby když to došpendlíte, tak aby vám vyšly stejně dlouhé strany rozparku, aby nám to na sebe navazovalo. Je to vlastně to stejné, jako když děláte pásek nebo když děláte zip, tak chcete, aby vám to vyšlo. No a teď budeme normálně prošívat tunýlek. Zapošijeme na začátku. Tam si zapošíte pečlivě, protože tam bude jezdit ta guma, tak ať se nám to neprořízne. Takže ho malinko přidáme k zapošití. Počkáme, než nám vyjede látka zapadkou a podržíte to narovnaný. Vidíte, jak se ta látka snaží tady boulit, protože ten pas je na tom střihu malinko vždycky prohnutý. Tak já to takhle hezky přidržím. Tady podle toho vodícího rastru si můžu hlídat rovinu toho tunýlku. Já jsem si samozřejmě zkontrolovala i ty špendlíčky, že mám stejně daleko od kraje. A pěkně pojedu. Pořád myslete na to, že zášivky musí zůstat sklopené ke středu. Je to opravdu velmi, velmi jednoduchý projekt. Pozor na boční šev, aby se nám nesnažil překlopit, ten patří se klopit do zadního dílu, jako jsme to dělali při overlockování. Tak. Ještě kousíček. Když to podržíte rovný, bude to úplně perfekt.
Uvidíte, že už s tím žádné další starosti nebudou. Že pak hotovou spodničku krásně nažehlíme a nemusíme se stydět za takový kousek prádla. Tak tenhle zášivek nechce poslechnout, tak ho trošku přistrčím. Nechtěl, musel. A už jen malý kousíček. A na konci zase pěkně zapošijem. Tak, já si odstřihnu ty zbytečky nití za odstřihem. Teď si vezměte tu gumu, naměřte si na sobě pohodlný obvod pasu a pomocí zavíracího špendlíku, sponky nebo jak jste zvyklí, navlékněte gumu do pásku a ukážem si, jak to dokončíme. Já mám gumu navlečenou, vidíte, jak to hnedka hezky vypadá. Když uděláte ten tunýlek volnější jenom o malinko, aby tam mohla klouzat, tak ona se takhle hezky zřasí. Když ho uděláte moc veliký, bude to trošičku méně vzhledné. Já teď vyndám ten špendlík. Přeložím ty konce gumy přes sebe. A prošiju je entlem. To proto, aby mi to nepopraskalo, tak udělám entl. Tady na té straně a tady, aby se mi jako začistily ty konečky té gumy. Nemusíte dělat nic širokého, prostě žádná velká věda. Dopředu a dozadu, zapošít, stačí. Opondáme to, koukneme se, aby jsme byli nad tím druhým ustřiženým koncem. Dopředu, dozadu, zapošít, šup. A máme krásně čistě sešitou gumu. Ostřiháme z ní všechny přebytky nití. Ono i za tím odstřihem vždycky zůstávají. A teď uděláme jednoduchý trik, že vtáhneme tu gumičku, ten spoj, tady na začátek toho zadního dílu. Protože ono to pak funguje tak, že když se oblékám, tak normálně je to takhle. A když se oblékám, tak ona se to takhle otvírá, že jo. Proto tam nemusí být ten zip a snadno se nám to obleče. A snadno si to srovnám. Ale nechci, aby mi tam vylízal tenhle ten tvrdý kousek. Takže já si takhle trošku posunu to na bránu, aby mi zajel kousek dovnitř. A tady v tom prošití okolo rozparku to znovu prošiju rovnostehem. Takže si přepneme stroj na rovné stehy a prošijem to. Vlastně zabrzdíme to spojení uvnitř. Tím už nám to napojení gumy nikdy nevyběhne. Odstříhneme si nitečky. A teď to takhle rovnoměrně rozdělíme, aby jsme měli předek a zadek stejně nabraný. Aby když si dám boční švy, tak aby to vycházelo na bok. Aby nám vyšel přední a zadní díl vlastně stejně. Ve chvíli, kdy je to dobré, to otevřu a přes boční šev si cvaknu také, aby se mi ta guma v pračce nepřevracela. Tak, máme to. A už nám chybí dodělat jenom délku. A teď je to na vás. Máme několik možností. Já vždycky rozparek šiju poslední a to z toho důvodu, že se mi víc líbí, když je založená délka a pak až rozparek, že do toho jakoby nejde vidět. Jako kdybych první založila rozparek a potom délku, tak se mi tam zase udělá taková skulinka a to já nemám ráda. Takže já teď budu dokončovat délku. A protože jsem si řekla, že tam chci tu kraječku, tak já tam budu rovnou od ruky našívat krajku. Já si ji takhle podám. Ona mi tuhle utekla. A opět mám dvě možnosti. Buď to zahnu a tu kraječku budu strkat za krajíček pod to, nebo si to položím, takhle si ji nechám malinko delší, dám si to lícem k lícu tu krajku a budu ji předšívat jakoby v té horní hraně, v těch očkách, pokud to udržím rovně. Pokud se bojíte, že neudržíte, tak špendlete. Já ji takhle prošiju, protože bych chtěla, aby to vypadalo jako, že mě vybíhá spod té spodničky. Takže hlavně tu krajku nesmíte natahovat. To by nedopadlo. Tak.
Vždycky si kousíček narovnáme a jedeme. Samozřejmě si to klidně našpendlete. Vidíte, že já si vedu patku podle overlocku a rovnám jenom kraječku tak, aby mi šla do jehly. Proto se to nechá udržet i bez špendlení. A je dobré to nenatahovat, aby se mi nescukla ta délka a nevypadala jako skrčená. Já jsem nenašla kraječku v hezčí barvě. Já mám moc ráda bavlněné kraječky, takovéhle ty jakoby paličkované, trošku starosvětské. Mně se to k tomuhle kousku prádla moc líbí. Ale samozřejmě je to na vás. Může tam být, nemusí. Pokud tam kraječku dávat nebudete, tak prostě jenom tenhle krok vynecháte a pak délku prostě čistě založíme. Pomalu si to otočíme. Tohle nechce uspěchat. Tady prostě to musíme být trpěliví, aby nám to dopadlo rovně. Pořád si hlídám ten boční šev, aby byl sklopený dozadu. Když už jsme ho uhlídali nahoře, tak abychom ho uhlídali i dole, aby se nám to ve výsledku hezky žehlilo. Pro mě je spodnička takový mírně nostalgický kousek, ale myslím si, že opravdu patří do každého dámského šatníku. A já opravdu nejraději sáhnu po saténu, protože krásně klouže a má hezký, trošku luxusní vzhled, pokud opravdu už nechci šít přímo z hedvábí. Tak, už se blížíme do finále. Na tom konci je vždycky nejtěžší to vydržet a být pečlivý. Zapošijeme. Tak, sestřihneme si kraječku o kousíček delší, než jsou overlocky. A zase, pokud vám to pomůže, žehlete. Já tady nemám úplně ty možnosti, takže já to teď takhle zlomím a prošiju. Vidíte, jak to bude krásně vypadat? Bude to opravdu vypadat, jako že mi ta kraječka vykukuje. Já si to budu rovnat pod strojem a budu prošívat na šířku patky. Hezky si ten šev takhle rovně budu otvírat. Zas to nesmím natahovat. Chce to opravdu, to jsou takový ty hraní, které dělají ty konečný dojmy a nestojí za to je uspěchat. Pokud chvátáte, tak to prostě nedělejte. Pokud jste kraječku nešili, tak prostě takhle zahněte a prošíte v délce. Je třeba, abyste při tom prošívání šili spíš u toho overlocku, aby se nám ta záložka nepřechlipovala. Tady se nám něco zlobí. Tak. A je občas na té kraječce nějaký výstupek a ono to potom nejde hladce. Tak, ještě kousek. A budeme v polovině.
půlku. Já už vidím konec. Střihneme. A máme to prošité. Teď je třeba zakončit tady tu krajičku, protože my už pak založíme jen rozparek a tím budeme prošitím toho rozparku budeme vlastně končit. Proto jsem tu krajičku nechávala kousek delší než overlock, abych si ji takhle předehla. Zlomím to a tím, že založím overlock, tak už ta krajka je dvakrát zahnutá, vidíte, a bude čistá. Našpendlíme si prošití rozparku. Na druhé straně taky zaděláme kraječku. Takže nejprv kraječku, potom celý ten šev. Hezky to urovnáme, aby se to zachytilo. Oni jsou ty kraječky takový živý a někdy na nás zkoušejí, že by jako neposlechli. Tak ji prostě musíte přesvědčit. Tak. Došpendlíme rozparek. Je to vlastně podobná práce, jako jsme to dělali nahoře v pase. Jenže tady je rovný, ne obloukový, tak se nám bude dělat daleko snáz. Zase si samozřejmě můžete pomoct tou žehličkou, což vřele doporučuju. Tak, ještě jeden špendlíček tady. A jdem to prošít. Takže vidíte, tady mi to zkusila taky, že mi uteče. Tak si to zkontrolujeme, zastrčíme a rovnou to šoupnu pod patku. Jdeme na to prošívání. Hezky si to dejte rovně pod patku. Pokud máte tu kraječku moc jemnou, udělejte to, že si nejdřív prošíte kousíček nějakého odstřižku a pak za to strčte to šití, abyste to za tu látku mohli, za tu pomocnou, hezky vyvést ven. Já si myslím, že tahle krajka to zvládne. Takže zapošiju. V podstatě téměř přes celou šířku krajky a budu prošívat ten rozparek zase na šířku patky, stejně jako všechno, co jsme na tom šili. Ať to máme takový úhledný, ať to má nějakou štábní kulturu. Tak. Ještě kousíček a budeme se otáčet. Hlídejte si rozloženy ty záložky, pořád si to, pokud nemáte rozžehleno, kontrolujte. Lehce zase nad ukončením rozparku se otočím, srovnám si to, přejedu kolmo na druhou stranu, otočím se zase na jehle, vyndám si první špendlík a dojedem to. Tohle jsou poslední okamžiky spodničky a budeme mít hotovo. Tady zase pozor, ať se vám ta krajka nerozmotá, nevykoukne. Zapošijem si. A je to hotový. Věřte, nevěřte, máme ušito. Tak. A je to. Máme krásný rozparek. Tak co? Jak se vám to povedlo? Já už mám spodničku hotovou a vidíte, že když si ji obleču, bude úplně hladká, nenařasená. A myslím si, že se bude hodit pod každou sukínku. Doufám, že vás to bavilo. A pokud nevíte, podle jakého střihu si základní střih na sukni narýsovat, mrkněte na náš portál Šití s Danou a ve střihových webinářích určitě najdete. Stejně tak se můžete podívat
na kompletního průvodce šitím sukní nebo na další sukňové kurzy. Mějte se moc krásně, nezapomeňte nám dát like, ťuknout si na odběr, aby vám žádné další videjko neuteklo a moc se těším na setkání v kurzech nebo tady u dalších videí. Tak ahoj!